Čau, tady je MatrixXXL a tohle je Let's Play ze hry Borderlands 2. Hraju za Sirénu a už jsem se dostal sem, kde vlastně město Sanctuary vylétlo jaksi do vzduchu, takovým záhadným způsobem. A ještě se teleportovalo tady do téhle oblasti, tam vidíte loď ve tvaru H, Hyperion. No jako Hyperion ze StarCraftu, určitě to je nějaká narážka. Určitě. A pokračuju v hlavním questu. Tady je jediný a ještě tady mám jeden, ten je samozřejmě ze Sanctuary. Jeden je vedlejší. Takže mám použít tady tuhle. Error. Sanctuary. Not found. Oh no. The phase blast must have taken Sanctuary off the fast travel network. Okay. Head to the iridium extraction plant nearby. I think I know how to get you back to your friends. Takže jak si Sanctuary, to místo bylo vymazáno z databáze. Takže se tam nemůžu dostat. A tady jsou takové potvory. Stalkři se jim říká. Je velice obtížné je sejmout, opravdu. Pojďem. On vždycky zmizí totiž. On strašně rychle skáče, všude možně, dívejte, jo, to byl ten načatej. A oni ještě mají úplně, oni mají šílený štít. Ale jo, trefil jsem ho dobře teď. Opravdu trefit se do něho je úplně úžasné. No tady tihle ještě ne, dívejte, on když je v té své formě, podobě, tak on prostě nejde sejmout, nebo jde špatně sejmout. A, nějaký klas. No, vezmu to a pak se na to podívám. Pojď sem. Ty máš čočku. Jinak lidi opakují. No tohle si brát nebudu. Ve mně nemůžu si zvyknout, že tady ještě můžu jenom tři zbraně nést v inventáři jako aktivním a ještě ne čtvrtou. Tak takhle se nějak špatně bojuje se stalkrama. Já jsem ani člověče nezjistil, jaká zbraň s jakým účinkem na ně platí. Já ještě zkusím, tady mám myslím, ne, výbušnou. Ne. Čověče, proč to tady furt mám? Já jsem měl za to, že jsem to vyhodil. Tady za to. Tak a seru na vás už. Jo, co jsem to chtěl? Pořád pod tímhle videem, nebo tady v tomhle videu jsem přidal poznámku. Když na ňu kliknete, tak se dostanete na můj vlog, kde se vybírají hry, pokud jste ještě nenapsali hru, kterou byste chtěli vidět v mojem podání, tak určitě se tam koukněte a hlasujte, protože a i když se vám žádná hra s tama nelíbí, tak byste mohli aspoň některou, která vám sedí, aspoň nejvíc, žánrem aspoň, byste mohli napsat, protože je ta, ten vlog vidělo už přes 500 lidí a je tam jenom 107 komentářů, což se mi zdá nějak málo. A oni už ty statistiky k tomu videu jsou, takže jsem se podíval na ty statistiky a zjistil jsem, že asi 430, že se na to podívalo přes 430 Čechů, jo, cca. A něco přes 130, nebo 300, teda 100 něco Slováků, takže mi neříkejte, že těch 300 Čechů nebo kolik? Prostě, já nevím, je negramotných nebo já nevím, nemá klávesnici nebo se na to díváte na PlayStationu nebo, ale to je úplně jedno, já prostě nechápu proč, to je jedno jako, ne, není mi to jedno, nevím, jestli mi je to jedno, ale já jsem čekal jako účast mnohem větší, občas to tam, ježiši. Tohle ostřelovačka se na tady tyhle robůtky z Hyperionu velice hodí. A to kvůli
svému ajaj, účinku. Je, on si se skočil dolů, no to je. Halus, pojď. Pojď. Zdechni. Jo, level up, wow. Second win. Jinak tady v téhle oblasti je super easter egg, nebo jak bych to vyslovil. Easter egg. Vejce. To si děláš, prdel. Kde je kdo? Na to kašlu. Zapekli ta situace. Je, zrovna tam kolem mě proběhl ten stalker. Tady nejsme ve stalkerovi, proč kolem mě běhají stalkři? Čekaj, takže já toho aspoň využiju. A 658 kreditů, do prdě. Ano. No, já jsem zjistil, tady mám 61 Eridia, já si vůbec netuním svůj inventář, nebo nosnost munice. Vůbec. Já musím mít tam, jak jsem šel. Šel jsem správně, mohl jsem jenom seskočit dolů a to by bylo všecko. Tady do téhle oblasti se snad už ani nevrátím. Tadyhle do téhle jako části, tohle je obrovská oblast, ale tady tohle jako je část té oblasti s vlastním loadingem, zase ta angličtina, no, a... Ale jinak je to tady gigantické, tady ta travnatá část. No jo, pojď ty. Hooo, kamikaze, banzai! You are dead, not big surprise. Ukaž se. Show yourself! Přeče! Já ti tady nebudu nahánět. Já do tebe prostě... Tak si naser. Tak když nechceš být sejmutý, tak... Hele, on je zase dole. Tak takhle nějak špatně se bojuje proti tady těm stalkerům. Ne, v téhle oblasti není ten easter egg. To je právě v té druhé. New face of... Já bych ho nahradil tady tou pěknou slečnou. Hoj! Já jsem střelec totiž. A je. One shot, one kill. One shot. Ne, sakra. Ty jo, jak jsi mohl udělat nějaké brrrr, když jsi byl bez hlavy? Dobře ti. Ale to už je moc, jako to už. Kunia, ty jsi jak otravná včela. Nejotravnější včela je totiž ta, která lítá ne na stropě, ale na zemi. A ty jsi úplně přesně jak otravná včela nebo vosa. Lítáš po zemi. No, já na to kašlu, protože já... Na to kašlu. Jinak, já jsem si to... Možná mi to ani nejde, ale to asi nemá na to takovej vliv. To je spíš tím mým skillem, rádoby skillem, ale... Jo, ty bouchnout bys chtěl, vámo. Já jsem si předělal obrazovku, ať si zvykám, už až budu mít totiž... já jsem si předělal monitor na 60 Hz ze 120, protože... Abych si zvykl na to,
že jak budu mít tu kartu od Avermedie, tak ona podporuje jenom 60 Hz monitory, to znamená, že nejde přepnout do 120 Hz. Takže ono to... Vy lidi to nevnímáte, vy normálně, ale mě to při 120 Hz připadalo takové svižnější, takové... Všechno bylo takové ty pohyby všeho a takhle to bylo všechno takové plynulejší, protože vlastně vám bliká za milisekundu vlastně, nebo nějak tak, pokud to říkám správně, nějak za milisekundu vám blikne do obličeje vlastně 120 snímků, jakoby 120 bliků za milisekundu, nebo za sekundu, ne, za milisekundu, ne, to je jedno. A teď jsem to vlastně snížil na 60, takže to oko už si toho všimlo. No, když seš na místě, tak to jde. Stejně jako když jste zvyklí na 60 frámů za sekundu, ono, vy to ze začátku nevnímáte, ale to je opravdu... Když se zvykli na 60 a teď jdete na 30. Ono to okem nepoznáte, ale na pohybu myši to jde znát, jako. To vím z vlastní zkušenosti. A samozřejmě musíte mít dobrou myš. Ale já kecám a málo střílím, že? No, co já musím udělat? Ale já už mám dva unexpected skill points, já vím, že mě tam někdo aj napomínal, že to vůbec nedávám, ale já to nedávám z jednoho důvodu. Já to nedávám z toho důvodu, že já si tu angličtinu, ty anglické názvy, já si musím přečíst v klidu, protože já, mě trvá, než tu angličtinu pochopím, že, jako Čechovi, který neumí moc anglicky. Co je, jedem. Jo, ty tam. To je jedno už. Ježíš, tady bude vlastně ten Okularus, nebo jak on se jmenuje. Ne, ten... Okularus, ne. Počkej, jo. To je takové oko velké. Na to si vezmu bazuku. Která bude lepší? Počkat, tady je tahle a tady je tahle. Já je porovnám. Aha. Ne, počkej. Takže tahle, ta, co střílí... Tak tohle je lepší, dobře. Jo, konstruktor, ne Okularus. Okularus! Se štítem. Konstruktor. Ale má velký okulár. Tož to bylo strašně snadné, když jsem hrál za... Stona, nebo jak se jmenuje, za komando, klas, tak jsem tady dvakrát zdechnul. Hej, to je takový luxus mít bazuku, která má zásobník na 9 nábojů, to je úžasné. Loading, save point, ok, tam to je, tam bude boss, sakra. Tam je vlastně, to je maják, vlastně, nebo co to je. Který musíme prostě dát, já nevím, něco z databázy musíme prostě udělat. No. No já nevím, jestli mám jít přímo k tomu. No, já jsem to říkal. Ty! Co to je? No. Ale sežralo to maják, nebo aspoň vzalo ho to, to je asi nějaký majákožrout. Majákofil. Majákofilní tvor. Jak reaguješ na elektřinu? Šmejde, počkej, já si na tebe vezmu bobkovnici. Protože už nemám náboje. A co, jak budeš reagovat na tohle? Thank you.
Ty kráňo. Blíž ke mně, blíž ke mně. Co to mám za brokovnici? To není brokovnice na... Teda brokovnice. Já už blbnu. Ale dobré. Tohle vypadá na celkem kruto přísný fight. Jo. Ohohoho. Kurňa, ty si doplňuješ... Nic takového. Jo, ono si to zase doplnilo štíty. Proč teď nemám náboje do bazuky? Rychle, rychle. A já jsem chtěl k nějakému tomu gunloaderovi. Počkej, počkej. Tref se, je dobré. Musím se držet blízko nich z jednoho důvodu, abych se měl jak oživit. Já si je načnu. No, říkal jsem načnu. Je Eridium. A to se mi vymstilo. Ale jo, tohle mu ubírá tak jako... Budu rád, když nechcípnu ani jednou, hej. To budu úplně zatraceně šťastný. No, střílej do mě, střílej, ještě, střílej do mě, dělej. No, hop. Jo, no to má... Je po tobě, zmetku. Jakýsi červivej, plesnivej. Ty k***o. Ne! No tak nic. Jaký ve tou hlavou, dívejte. Bla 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 bla. Ještě že je to tady. Morning. 584, kolik mám vůbec peněz? 7700, dobře. Co to je? A ty se tady ještě pochodňákuješ. To si děláš srandu, kolik je do toho náboju. To zase střílí po dvou. Tady co nacvičuješ, Spartakiádu? Kde je ten beacon? Konečně ho mám. No tohle je ono. Přečteme si for supplies from Hyperion Moonbase. You've got the beacon? Good. We can use that to pro Ganzer, která to mě nezajímá. Ostřelovačky úplně k ničemu. Thanks to Hyperion's mining operations, the people of Overlook suffer from the skull shivers. They won't disturb us. Jo jo, chápu, chápu. Takže musíme jít tady. A tady to je tady obrovská oblast, kde nejčastěji prostě jsem používal autíčko nějaké, že nějaký dopravní prostředek. You know the hero's gonna win, but you just don't die quickly. Man, example, this one guy in New Haven, right? City's burning, people are dying left and right, yada yada yada. This jackal rushes me with a spoon. A freaking spoon! Jo, do všeho náboje? And I'm dying laughing, right? So I scoop out his stupid... Hej, ten týpek mě štve. Počkat, já potřebuju... To vím je... Ne, počkej, ono to dobře zabíjelo ty roboty, takže já si to nechám. Ale tu brokovnici vyměním za něco výbušnějšího. Já na tebe seru. Anyway,
Tuhle gunu snad mám pěkně dlouho. Matýho. Tyjo. Tyjo, ještě musím přebít. Přesně tady. Co já vůbec mám dělat na té základně? Nic. Proč tam musím? A tam nemusím. Tak proč jsem tam šel? Tady se nejlépe hodí to. Nevím, proč jsem tam chtěl jít, no. Já jsem vám chtěl ukázat ten easter egg, no, ale... Tak, ukážeme si ho příště, protože vidím, že potřebuju úplně jiný arzenál. Takže tady jsme v Overlook. Tady je taková krčma, nebo co? Bar? Vevnitř, tady bude hodně úkolů, tadyhle. Tadyhle, teď se dostanu na Hyperion, na Hyperion, do Sanctuary. Ty, já potřebuji nějaké zbraně, mnohem lepší. I... 69, tyjo, to jsou tisícovky. Už tisícovku. Teda zbraně, ale teda tady tahle stá na... Počkej, takže tohle si můžu vyhodit. A jednu z nich si nechám. Tak. Tohle si to nechám. Já to mám do všeho, tady jasně. 12 raketek můžu jenom nést. Zkusíme si nějaký lepší štít, tady není. Počkej, to je vypnuté, aha, ještě. Přebiju všechny zbraně a aktivuju beacon. A teď začne really big fun. Angel? You don't have long until Jack realizes I'm not helping you anymore. Defend that beacon. Now, if you can't even handle these loaders, you're really gonna disappoint me. Musím odolávat nájezdům tady těm loadrům. Pořád jde za sebou, kupa loadrů jdou. Kurňa, oni teď budou chodit z dvou stran. Je, brzo. Co to je? Co to je? No co to je? Ono se to tam vytvořilo na místě z ničeho nic. Ono to opravuje ty loadry, kurňa. Uzře. Pojďem. Ne, já musím chránit ten beacon. To jsou svině. To si děláš srandu. Proč ten loader musel bouchnout? Já jsem ho chtěl zabít. Tyjo, to mě to odhodilo pěkně. Hej, frajeři.
ty a ti mají ale rychlý recharge toho štítu. Strašné. Konstruktory, děláš si srandu, už tak to nedávám. Počkejte, hej, já vím, že počkáte, když si nakoupím munici. Ne? Všechno mám. Daří ti. Konstruktor. Ojojoj, tak to si vezmeme něco většího na konstruktora. Tohle vůbec nepoužívám. Tahle je pro tebe a... Ahoj, tahle je pro tebe. Bitches. Co to je za udělátko? Turet? Oj. Zase! Ty máš štěstí, že jsi byl tady u mě hned. Jinak bych asi skapal hned. Ne, ty jsi bad guy, ne my. A je, badass, loader. Tohle nepomáhá, tohle je k ničemu. Amo. Jo. Počkat. Je, proč, co je? Dobré. Je, teď si přebíjej. Ne. Ani jedna. Ježíš, já jsem zapomněl na ten... To je velice neúčinné toto. Dobré. Už tady máme fast travel station. Ještě jedna rána, dobré. No. Mně se nechce. Tady vezmu dva úkoly vedlejší, které pak dodělám. Man's gotta protect his business after all. I'm gonna need you to pick up the shipments quick as you can. A tady ještě lítá jeden ten. Ha! Kaboom! Jo, tady. Jsem myslel, že k tomu bíknu. Tak. Počkat, přepneme úkol, ať víme přesně, jasně, Sanctuary. Tak. To by bylo. Jsem uklíkaný, sice pěkně, ale podařilo se mi to. A jelikož máme 27 sekund, dokonce 22, 21, 20, takže už nic začínat nebudu, ale když se podíváte tady na mapu, tak vidíte, že teprve teď se začal Borderlands rozjíždět. Tadyhle máte u každého snad dva úkoly. Tady máte jeden, tady jeden, tady je jeden, tady je jeden a více. Dva a více, jeden a více. Jo, jestli slyšíte, nebo takhle vibruje můj mobil. To znamená, že 30 sekund už, minut, už je v řiti. A
měl bych to ukončit a to já udělám a chtěl bych se s váma rozloučit, takže pokud se vám ten let's play líbil, já to říkám furt, dejte like, dejte si odběr a od 15. tohoto měsíce už začne opravdu nášup let's playů, opravdu bude tam jak tady tenhle Borderlands 2, bude tam Dishonored, samozřejmě přijde mi karta od Avermirie, pak bude ten let's play, co si vybíráte u mého vlogu, takže toho bude opravdu hodně, každý den bude jeden let's play z jedné hry, aby prostě jste se mohli těšit prostě, to je nejlepší, když se člověk těší prostě. Jo a to je všecko. Takže jo, tak se mějte jak chcete a čau.